Tak máme 150, horizont dopravy 4. Horizont dopravy 4, za ním 150, horizont 80, pravá 4, do levý 4, obec. Pravá 4, do levý 4. Do levý 4 bude a znova do levý 3, 4. Levá 3, 4. Do levý 4, 5 u zrcadla, bacha na ní, 4, 5 u zrcadla. 50, pravá 3. Pravá 3. 100, levá 2, 3. Levá 2, 3, 80, pravá 1. Bude 120, brzda, odbož do levý 4, bordel, možná krát, bacha, jo? Levá 4, možná krát, bordel. Dobrý, 120, pravá 3. 50, levá 4, kope. Bacha bude kopat. 150, pravá 4, obec. Pravá 4. A zadní je 100. Levá 1. 50, pravá 3. 50, levá 4. Pravá 3. 50, levá 4. Levá 4. 100. Horizont. 50. Levá 1. A za ním 150. Brzda. Pravá 1 do pravý 5 na širokou. Pravá 1 do pravý 5 na širokou, jo? 100, horizont full, 250, retarder doleva, retarder doleva, 100, horizont, 100, pravá 3, ta tvoje, moje, 200, levá 3, 4, uvidí, že to jde, 200, levá 3, 4, 50, levá 3, 4 a hned odbočíme doleva do úzka, jo, na tu šotolinu, tak bacha na to, v klidu tam odboč, v klidu, tak, 80 horizont, full, 150 na rovnej a u baráku levá 3, bacha, bordel, 50, levá 3, dopravy 3, na šoto, tady to uklidně, na tu šotu, bude tam ta levá pětka tady, uklidni to, tak, levá 5, dopravy 2 dlouhý, pravá 2 dlouhá, 150, pravá 4, bacha na ty šutry, tady budou ty šutry, 150, pravá 4, do levý 4 za keř, 50, levá 1, dopravý 3, levá 1, dopravý 3, tady budou taky šutry, u lesa levá 4, dopravý 1, levá 4, dopravý 1, 50, levá 1 přes horizont, dopravý 2, pravá 2, horizont full, dopravý 1, 150 drž se vpravo, levá 1, bude 80 retarder doleva, jo, včas brzdit, včas. A bude pravá 2, 3 do lesa, pravá 2, 3 do lesa, 80 obec na asfalt, levá 2, 50 pravá 3, 4, pravá 3, 4, dopravý 4. A dopravý 4 a bacha, levá 4 plot. Uklidní. Tak, levá 4 plot. 50, levá 4, hned do pravý 4. Levá 4, hned do pravý 4. 50, levá 2 do pravý 2. Levá 2 do pravý 2, horizont. Levá 2 do levý 3, blbá. Levá 3, tam je blbá tady. Blbá. 50, levá 3, 4, do pravý 4 utáhne bordel. Pravá 4 utáhne bordel. Dopravý 2 do lesa. 80 odbož do levý 6. Opatrně, jo, na tu polosu tady, tady v klidu. Vemíš v klidu tady. Na výjezdu strávy bacha na polosu. Tak, 50, levá 2, 3. Dopravý 2, 3, do levý 3, bacha, jo, levá 3 hned. 100, levá 2, kope. Tamhle levá 2, kope. 80, pravá 2, dopravý 2, pravá 2, dopravý 2. Horizont full, 80, pravá 1, dopravý 3 přes horizont, bacha, bude pravá 3 přes horizont. A hned levá 3, 4, hned levá 3, 4, levá 3, 4, do levý 3. Horizont, levá 1, dopravý 1, 80, pravá 2, 50, levá 2,
50, pravá 2 a neřeš, jo, bacha, je tam ten šutr. Pravou dvojku neřeš, kope. Levá je napřed horizont, kope. Bacha, bude kopat. 50 levá, 2 teď, tak? 50 levá, 2 dlouhá. Do pravý 2. Do levý 2. Zase do pravý 2. 120, pravá 3 za plot, bacha, pravá 3 za plot je úzká. 80, levá 3. Levá 3. 50, levá 1, do pravý 1. Do pravý 4 za plot a hned budeme odbočovat do pravý 5 a bacha, bordel, bude ho tam hodně, jo. Tady bude hodně bordel. 50, levá 5, zadu, kope, kope. 100, narovnej. Do levý 2 a hned pravá 4, hned pravá 4. Brzda. A za mostem odbož do levý 6 a taky pomalu, obrub, odbož do levý 6. Tak, 50, pravá 3, do levý 1, hned pravá 3, do levý 1, 50, pravá 2, 3, do levý 3, pravá 2, 3, do levý 3, do pravý 2, 150 narovnej, horizont, do levý 3, a bude pravá 2, levá 3, pravá 2, a bacha, brzda, levá 5, odbož, kopřivy, tady, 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 opatrně, 50, levá 3, neřeš, 50, pravá, 4, 5, prodej, jo, díra, jedí v klidu, klidu jedí z díře. 100, levá 3 přes horizont, to taky prodej. Prodej. Dobrý. Ráda. To jsme urohnali, jo. Zase jsem to nezapal, to je. Nevadí, kašně to. Já na to nejsem zvyklý, na to zapínání těch 100krát. Tak. Dobrá ta šatolina, ty vole. Ty vole, super. Masakr. Super, ale. Krát ty šutry tam velký místama. Jo, takže doprava, jo?